Už to natačím. A vidíš to přes tu kytku? Jo. No já myslím, že jako na večer se tváří tak, víš? A jak takové půl kilometru. No Hanko, papáš? Papáš? Je to dobré? A chceš ještě ham? Johanko, chceš mě mňam ještě? Jo. Johanko, chceš ještě mňam? Johanko. Jo? Jo? To je spodilka. Ty jsi naše slečinka, že? Taková malinka. Že? Jsi princezna? Johanko, jsi princezna? Johanko, je tam tati? Tati? Jsi ještě spinkána, že? Mami? A je tady mami někde? Johanko. Je mami. Ty jsi ještě spinkána, že? Tak nahám. No, ukáž.